Takže zhodnocení sezóny 2023, první rok z Lamborghini Huracán Super Trofeo Evo 2, úžasný vozidlo, úžasný tým pod vedením Roberta Šenkýře. O auto se skvěle postarali a celou sezónu auto fungovalo úplně bezvadně. Takže auto můžu úplně vynachválit, užil jsem si ho a doopravdy to spojení s týmem Roberta Šenkýře více než skvělý. Doporučuji a těším se na sezónu 2024. Sezóna, co máme za sebou, je ta nejdelší, kterou jsme kdy měli. Jenom pro představu máme za sebou 58. den na okruhu v letošní sezóně a ještě jsme úplně neskončili. V té středoevropské sezóně, to znamená od dubna, teď po ten říjen, jsme někde na 25. akci, takže toho je fakt hodně. A my jsme rádi za to, že lidi s náma jezdějí, že máme dost účastníků, dost aut, krásný auta, skvosty, že děláme akce pro klubové auta, děláme akce pro závodní auta, děláme akce pro alltimery, že se trefujeme do vkusu všech návštěvníků a účastníků a že to má nějaký smysl. Je tam hodně coachingu, máme spoustu trenérů, kvalitních závodníků, kteří předávají zkušenosti. A účastník našeho kurzu sportovní jízdy, našeho track day, se taky něco naučí, než se jenom sveze. A to mám radost. Někteří z nich už mají licence závodní, přitom ještě před jedním, dvěma roky začínali jezdit. Takže má to nějaký postup, my nabízíme kompletní paket od toho začátku až po tu licenci a závody s náma. Už se nakupují supersporty, máme tady spoustu Lamborghini, závodník připravují se nějaký Porsche, Ferrari, takže jde to pořád dál a dál. A samozřejmě jsem zapomněl na naše GT4, M4 GT4, kvalitní sportovní náčiník pro začátečníky. Takže díky všem za super sezónu, už plánujeme tu další, těšíme se a zase brzo zpátky na trati.